Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u nás na stránkách www.vodaživa.cz. Dneska si uděláme takovou malou recenzi na přístroj z rodiny Sana. Je to odšťavovač s násypkou. Pro koho je tento odšťavovač vhodný? To je kardinální otázka číslo 1. Je to pro velmi zaměstnané lidi, nebo pro ty, kdo si sice chtějí udělat šťávu, ale nechtějí u toho strávit skoro žádný čas. Stačí pouze otevřít násypku a do přístroje můžete vložit ovoce, zeleninu, potom stačí zavřít a spustit. To uvidíte za chvilku, až budeme dělat se stáníkem recenzi. Potom už stačí akorát násypku zavřít, pustit a přístroj odšťavuje úplně sám. Nemusíte ho hlídat, nemusíte u něj stát a ani nemusíte do něj nic dalšího vkládat. On prostě bude odšťavovat a vy můžete se věnovat nějaké další činnosti. Ideální je tento přístroj používat ráno, když je většinou málo času, ale vy si chcete dát šťávu na lačný žaludek, protože šťáva by se vždycky měla pít na lačný žaludek a chcete prostě čerstvou šťávu. Ideální pro toto využití je právě Sana s násypkou. Sana 878. V násypce je velký nůž, který ovoce nebo zeleninu pokrájí a potom to rovnou padá do odšťavovací komory, kde se vám udělá šťáva. Pak už stačí akorát tady otevřít flop, zátku šťávy a vyteče vám šťáva do připravené skleničky. Tento přístroj jsme už řádně otestovali a tak vám ho můžeme nabídnout, protože my v našem e-shopu nabízíme pouze takové přístroje, které sami otestujeme a musí projít naším náročným testem. Jako už tradičně, naše video jsme rozdělili do několika částí. V první části, která bude za chviličku, si přístroj rozebereme a ukážeme sestavení. Ve druhé části budeme se stáníkem odšťavovat ovoce a ve třetí části budeme odšťavovat zeleninu. No a pak už následuje akorát závěr. Jinak bych ještě rád připomenul, že tento přístroj je ideální na odšťavování směsí. My sice v naší recenzi ukážeme jednotlivé druhy, ale na konci uděláme také nějakou směs. A pojďme se pustit do první části našeho videa. A to už jsme v první části našeho videa. Jak vidíte, přístroj už tady mám rozložený. Teď vám asi řeknu ke každé součásti něco malinko a potom si ukážeme, jak se skládá. Násypka je tedy úplně nahoře a tady uvnitř, když se podíváte dovnitř, tak tam uvidíte silný nůž. Nůž má dvě části, ta, která směřuje dolů, tak ta je vodorovně a ta, která směřuje ke mně nahoru, tak ta je zvýšená. Obě dvě části dokáží pokrájet, tato dokáže pokrájet ve vrchní části a ta spodní ještě navíc podává právě suroviny sem do tohoto otvoru, kam to vlastně propadá potom rovnou k sítku. Kvůli zvýšení výtěžnosti je tam šnek, který navíc ještě si odkrajuje jednotlivé části. Jinak šnek je jiný než u ostatních přístrojů značky Sana. Tady je vlastně šroub a tady je také šroub, takže to prochází velký dřík, který potom následuje právě na tu násypku, kde je další nůž. Potom už tady máme odšťavovací komoru. Tudy vychází šťáva a je tam záklopka na šťávu. Z druhé strany vychází drť. Zároveň, když to potom budete čistit, tak se to takhle jednoduše dá odklopit, takže tady vám vypadne veškerá vláknina. A zároveň se dá vyndat i tady ta gumička a můžete to všechno vyčistit. Uprostřed komory je středové těsnění
a potom je tady ozubené kolečko, které vlastně způsobuje, že držák stěrek na sítku se otáčí opačným směrem. K přístroji se dodávají 2 sítka a homogenizační nástavec. Sítko vypadá takto, toto je jemné sítko, to budete používat pravděpodobně nejčastěji, používá se hlavně na šťávu. Potom je tady hrubé sítko, můžete takhle porovnat. Hrubé sítko používáte, když si chcete udělat smoothie, a nebo když chcete mít hustší šťávu, chcete tam mít více vlákniny. A potom tady máte homogenizační pouzdro, pomocí kterého můžete jenom nějaké suroviny rozmíchat a potom vypustit ven. Na sítko se nasazuje držák stěrek, zároveň se stěrkami. Tady si můžete všimnout, že u většiny přístrojů je držák stěrek, nebo ty stěrky jsou rovné, tady jsou otočené pod nějakým úhlem a funguje to potom tak, že stěrky čistí nejen komoru, to je tady ta část, ale tady ta spodní část zároveň čistí sítko. Takže sítko je pořád čisté. Nasazení do komory je jednoduché. Na sítku máte 2 takové výstupky, jeden je široký, jeden je úzký. V komoře zase máte úzký otvor a na druhé straně je široký otvor. Nemůžete to tam dát obráceně, prostě nepasuje to tam. Stačí akorát volně zandat, potom vezmete šnek a šnek tam jenom k tomu položíte. Na odšťavovací komoru už potom pouze stačí takhle položit násypku a pootočit. A přístroj je složený. Je to dost pevný, opravdu je to kvalitní plast. Je to vyrobené z titanu a tudíž je to velmi odolné a velmi kvalitní. A teď si ještě tady ukážeme násypku na drť s logem Sana. Je to nerezová nádobka na vlákninu a nerezová je protože nerez je inertní vůči potravinám a pokud byste chtěli ještě třeba využívat vlákninu k něčemu dalšímu, upéct z toho něco nebo použít to nějakým jiným způsobem a hlavně to jíst, tak proto je tam tato nerezová násypka. A na šťávu se k přístroji dodává nádobka, kterou položíte sem, ale není to jenom obyčejná nádobka, je to zároveň vakuová nádobka. Takže když odšťavíte a budete si to chtít vzít rovnou do práce, do školy nebo dát do ledničky třeba na zítra, tak můžete akorát přiklopit, vzít vakuovou pumpičku a jednoduchým pumpováním zapumpovat. Tím odstraníte vzduch a šťáva vám ve vakuové nádobce vydrží mnohem déle. Ještě si ukážeme, jak se pouští přístroj, abych na to nezapomněl. A protože my máme mikrofon přímo u kamery, nemám tady žádný klopák, který by zabíral pouze můj hlas, ale slyšíte vlastně všechno, tak uslyšíte skutečnou hlučnost tohoto přístroje. Tady máme krásné velké tlačítko. Když ho pootočím po směru hodinových ručiček, tak přístroj zapnu a když ho otočím na druhou stranu, tak spustím revers. Ale musím říct, že my jsme reverzní tlačítko nebo revers vůbec za celou dobu našeho testování nepoužili. A takhle přístroj běží. A když zvednu násypku, tak se přístroj sám zastaví, protože tady má takhle pojistku a když potom tu násypku dám dolů, tak zase se rozběhne. Jinak tady si můžete ještě takhle všimnout otvoru. Pokud budete chtít přidat do násypky, aniž byste zastavovali přístroj, nějakou třeba mrkev nebo nějaké menší suroviny, tak určitě můžete využít tento otvor.
Tento přístroj je velice jednoduchý, jak už jsem zmínil, je opravdu pro lidi, kteří nemají čas nebo nechtějí u toho stát. Ještě mě potom napadají třeba maminky s dětmi, protože to je taky fajn. Hlídáte děťátko a můžete zároveň mu udělat šťávičku tím, že jenom pokrájíte zeleninu, vložíte ji dovnitř a přístroj vlastně sám to odšťaví. Vy už akorát si tady potom vylijete šťávu. Výtěžnost je v celku dobrá u ovoce, u mrkve je spíš průměrná. A ještě bych se rád zmínil o čištění přístroje. K čištění dostanete takovýto krásný zubní kartáček, ale není na zuby, je na sítko. Tento kartáček krásně pasuje sem do sítka. Tuto část sítka udržujte v naprosté čistotě, protože díky tomu máte potom vysokou výtěžnost. A čistí se to tímto způsobem. Zbytek přístroje můžete vzít obyčejnou štětkou na nádobí, kterou koupíte v jakékoliv drogerii. Tam už to stačí akorát vymít, vypláchnout. Jak se otevírá výpust na vlákninu, to už jsme si před chvilkou ukázali. To všechno stačí umýt jenom štětkou. Kartáček používejte pouze na čištění sítka. Je to jednoduché a je to rychlé. A to je z této části asi úplně všechno. A my už se přesuneme do další části, kdy budeme odšťavovat ovoce. A já nás vítám ve druhé části našeho videa, kdy budeme odšťavovat ovoce a ovocné směsi. A už tady rovnou vítám našeho hosta, kterým je stálnikexpert.cz. To je jeho webová stránka. Ahoj Stálníku. Ahoj. Ahoj. A ujmi se přístroje a dneska to budeš mít celý na povel ty. Já tady budu jen tak sedět a budu se kochat. My ten přístroj máme vůči nám špatně, abyste to dobře viděli vy, jinak samozřejmě my tady budeme těžko ovládat, ale to je stejně jako na našich všech recenzích. Stáníku, vyber nějakou surovinu. Začneme jablíčkama. No. Na jablíčkovou šťávu už se těším. Tak zvedni si poklop a dávej to tam. Tady to můžeš dát všechno najednou. Prostě to tam nandej. Můžete tam teoreticky dávat i jablíčka celá. Ale je to trošku problém, protože nevidíte, co v tom jablíčku je uvnitř. Může tam být nějaká plíseň, protože jablíčko, když plesniví, tak většinou od pecky. A udělali byste si plísňový koktejl místo zdravé šťávy. Proto je ideální, když jablíčka alespoň rozkrojíte na polovinu a utrhnete stopku, protože ta by tam taky mohla dělat problém. Tak už jedem. Pozorní diváci si všimnou, že ten přístroj se tak jako otáčí. My tomu říkáme, že tancuje. Je to naprosto normální jev, protože šnek je vyosený kvůli tomu, aby se zvýšila výtěžnost. A mně už tady padá vláknina a tobě už se tady objevuje první šťáva. Já udělám náš tradiční ubrouskový test. A já ještě dodám jablíčka. Dobře, jablíčka. Ve chvíli, kdy zvednete poklop, tak se přístroj zastaví.
No a máme hotovou první šťávu. Takže jablíčka jsou hotová. Aniž bychom něco dělali, přístroj všechnu práci zvládnul za nás. Takhle krásně vypadá jablíčková šťáva. Výborná. Vynikající. Jdem. Jako druhou surovinu budeme odšťavovat. No, co si by nám vybral? Hruštičky. Hruštičky, výborně. Hrušky. Hnedka vezmu. Hruštičky mají většinou vysokou výtěžnost, tak uvidíme, jak u tohoto přístroje. Opět jsou rozkrojené na polovinu, abychom se přesvědčili, že uvnitř není nějaká hniloba. Opravdu? A tohle je výtěžnost hrušek z 1 kilogramu. Jako třetí surovinu si vybral stálníku co? Jako třetí surovinu jsem vybral pomeranče. Pomeranče. To tam asi můžeš nandat všechno. No jo, všechno to Mamka, jak si je tam zvyklá vejde. to krájet na menší kousky. Tak ti to připravila, jinak můžete je tam klidně dávat celé. Ale pozor, bez snupky. Tak. Silný nůž si to pěkně rozkrájí, ještě podrtí a pěkně to spadne do té zadní dírky, kde se to odšťavuje. To jsou zatím ještě hruštičky. A teď už začíná vycházet vláknina z pomeranče, která je většinou vlhčí a je vlhčí i tady. Je vlhčí, jakou pomeranče. No, už jsme hotovci. To byla rychlost. Šťáva bude ňamkózní. Už se na ní těším. Čistá, tekutá. Žádný kousky uvnitř, prostě šťáva opravdu ňam. A šťáva je opravdu čistá. A jako čtvrtou surovinu tady máme víno. Víno hroznové, bílé. Tak, ale jestli to tam takhle budeš nadávat. Diváci asi moc nevidí. Zavři a jedem. No. Taky to jde rychle. Se to zmenšuje, už je to polovina. No. Polovina už je jenom. No a už ti vychází. S pomerančem ještě. Furt. Hroznové víno bílé je většinou vlhké, hroznové víno červené je většinou úplně suché. Tady to je vlhké. A musíš rychle, jinak nám dojde dřív.
Je vlhké. No. Ještě pár kousků tam je. No, je to rychle. No, Už je to hotovo. už je to hotovo. A jako poslední ovoce tu dneska máme směs, pomeranč, hroznové víno, ananas, krásně ještě hruška, jabka. A půjdeme od nejměkčího. Tak, Staňka tam začne dávat ty nejměkčí plody. To znamená hroznové víno, pomeranč, ananas. A pak se tam teprve začnou dávat ty tvrdší plody. On si to ten přístroj sice zamíchá, ale ideální je začínat tím nejměkčím. Jinak, jak už jsme říkali, tento přístroj je naprosto ideální pro směsi a právě toto je směs, která mu úplně vyhovuje. Takovouhle směs si můžete večer připravit, ráno si ji dáte do odšťavovače, zapnete a můžete si potom čistit zuby, oblékat se, učesat a než to všechno stihnete, tak přístroj už bude mít kvalitní šťávu pro vás připravenou. Tak ještě tam dáme ty dvě zbývající jablíčka. No a už se nám to naplňuje. Já jsem možná vylej šťávu. Tak a ještě to necháme dochroupat. No, už je nám to dochroupává z posledního, takže to vypustím. No. Tak a teď máme takovou hodně krémovou tu šťávu, protože tam byl ananas. A protože je toto vakuová miska, takže můžeme nasadit víčko, zaklopnout a vysát vzduch. To, že je vzduch vysátý, poznáte tady podle toho špuntíku, protože oblouček kouká směrem dolů. Já to schválně ještě vypustím a teď oblouček kouká směrem nahoru. Když máte zavakuováno, můžete si celou nádobu vzít třeba do práce nebo někam na cesty. A to je z druhé části úplně všechno. Teď se vám tady ukáže obrázek s naším e-shopem a potom hnedka půjdeme na další část a to bude práce se zeleninou. My to tady teď všechno sklidíme a uvidíme se za chvilku. Už jsme ve třetí části našeho videa, kdy budeme odšťavovat zeleninu společně se Stáníkem. Už v druhé části jste viděli, že jsme toho zase tolik neodšťavovali, protože ten přístroj si to udělá všechno sám, odšťaví si to za nás. A stejné to bude i v části třetí v zelenině. My budeme jenom koukat a Stáník to tam bude vkládat. Co jsi si připravil jako první? Celer. Řapíkatý. Řapíkatý celer
Upozorňuji na to na každém našem videu, má tlustá vlákna a proto je vhodné ho nakrájet na menší části, na menší kousky. My jsme zvolili tady nějakou tu variantu 6 cm, ale klidně můžete nakrájet i méně. Přestane potom hrozit, že by se ta vlákna namotala na šneka a snížila by se vám tím výtěžnost. Chroustá, chroustá. Tak, ten horní šnek si ten řapíkatý celer ještě krásně poseká, takže tady možná trošku i obava o vlákna je trošku menší, i když on si ho spíš krájí podélně, než že by ho krájel příčně přes ta vlákna. Já už si můžu připravit ubrousek. Je to řapíkatý celer, je to trošku lehčí. Já to jdu vypustit tady do naší sklenice. No, tak je to akorát na skleničku. A jako další surovinu tady máme mrkev. Máme tady připravené cpátko, ale nebudeme ho potřebovat. Všimněte si, že mrkev tam stáník dává v celku. Jo, v celku. Velikou mrkev. Ten přístroj má dost silný motor na to, aby to zvládnul, aby si ji pokrájel. Horní šnek už to tam drtí. A jak tam stáník ukazuje, tady můžete vkládat i horním otvorem. Poměrně suchá. Je to takový fascinující se na to koukat, jak to tam ten šnek drtí. A tady dole už je šťáva. No, za chvilku bude hotová. No, to my neznáme. To vždycky vložíme, zamáčkneme, počkáme, až vyteče šťáva a pak vložíme další mrkev. A jako další surovinu tady máme červenou řepu. Cpátko máme stále připravené, ale zatím jsme ho ještě nepoužili a nevěřím, že ho použijeme ani při červené řepě. Červená řepa hodně barví. Tak za chvíli už to budeme mít hotové. Už se tam točí jenom poslední zbytky.
máme krvavě červenou šťávu. Sladkou, sladkou. A jako poslední tady máme špenát, řapíkatý celer a mrkev. A teď teda přichází směs. Opět dáváme nejměkčí dolů. Potom tvrdší a nakonec nejtvrdší. No, už nám leze vláknina. Takhle suché. Hnědá šťáva. V rámci zeleniny jsme udělali 3 druhy. Pamatuješ si ještě? Řapíkatý celer, mrkev, červená řepa a mix. A potom jsme udělali mix, protože tenhle ten přístroj je úplně ideální právě na mixy. Tohle je ze 3. části všechno. Se stáníkem už jsme se rozloučili a toto je závěr. Co říct závěrem? Všechno už jste viděli. Viděli jste, jak přístroj odšťavuje, že jsme tady jen tak seděli, koukali jsme se na přístroj, jak si to odšťavuje sám. Prakticky bez naší pomoci. Ale to jsem vám říkal hnedka na začátku. Přístroj je tedy vhodný hlavně buď pro podnikatele, busy lidi, vytížené lidi, anebo pro ty, kteří sice chtějí čerstvou šťávu, ale nechtějí u přístroje strávit téměř žádný čas. Určitě se zeptáte, jak je to s mytím přístroje. Mytí je velmi jednoduché, protože násypku a komoru můžete umýt obyčejnou štětkou na nádobí, akorát větší pozornost musíte věnovat sítku. Tento skvělý odšťavovač si můžete koupit u nás v e-shopu, tady už takhle vidíte titulek, www.vodaživa.cz. S přístrojem zároveň od nás dostanete dárek, dostanete 2 e-booky, ne jeden, ale hned 2, v celkové hodnotě přes 3000 korun. První e-book to je Zdraví a čerstvé šťávy. A druhým e-bookem je rozšířená verze doktora Walkera Čerstvé ovocné a zeleninové šťávy. A ještě bych chtěl upozornit takovou drobnost ohledně surovin, protože i když přístroj má obrovskou násypku, můžete tam klidně vhazovat celé ovoce, ale přesto, když budete krájet jablka nebo hrušky, je lepší, když je rozkrojíte aspoň na půlku, abyste se podívali, jestli uvnitř není nějaký červík nebo nějaká plíseň, a je ideální, když utrhnete stopku, aby tam potom v tom přístroji neudělala nějakou neplechu.
Mrkev krájejte na menší části, nemusíte ji krájet podélně, ale nakrájejte ji prostě na části, aby to tam šlo, aby se vám to tam nějak neskřížilo. Oni si to ty nože ještě podrtí, pořežou, ale přesto je lepší ji prostě nakrájet na nějaký špalíčky, já nevím, 6-7 cm. Stejně tak i řapíkatý celer krájejte na menší části, protože tam jsou zase ty silná problematická vlákna, která, když to dáte do přístroje, tak oni mají takovou tu tendenci namotat se na šneka. Tenhle ten horní nůž si to sice pokrájí, ale většinou to nekrájí kolmo, ale rozkrojí to příčně. Právě podél ještě těch vláken. Takže nerozkrájí ta vlákna, ale ta vlákna pořád zůstávají v celku. Prosím, dejte nám subscribe. Česky odebírat. Like. Česky líbí se mi. A zvoneček. Což vám přijde upozornění na každý video, který vydáme. Děkujeme. A to už je z našeho videa úplně všechno. Pokud chcete přístroj koupit, kupte ho v našem e-shopu. A z naší recenze už je to úplně všechno. Mějte se krásně a zase se uvidíme buď u další recenze, nebo ve VIP klubu, nebo u nějakého našeho dalšího videa. Naschledanou.